Dneska si budeme povídat o scelovacích prostředcích. Nejdřív si vysvětlíme, co to vlastně je. Scelovací prostředky skladeb jsou materiálové prvky a technologické postupy, které slouží ke scelení, což je zpevnění, sjednocení a zvýraznění struktury hudebního díla určitými prostředky, které tuto strukturu přímo definují nebo alespoň spoludefinují. Čím je vlastně dána vnitřní dynamičnost hudební struktury? Pomyslné rozpínavé síly, které vyvírají z uplatněných kontrastů, působí odstředivě. Vytvářejí předpoklady pro širší rozprostřední skladby, vedou k větší spotřebě času, nebo alespoň ji umožňují. Proti ním, Působí pomyslné dostředivé síly, které si skladatel vytváří tím, že uplatňuje scelovací prostředky. Tím skladatel vyvolává u posluchače dojem, že vše, co ve skladbě slyší, patří k sobě a tvoří v sebe uzavřený a ohraničený mikrokosmos. Kdyby všechno spočívalo jenom na kontrastech rozplývala by se hudba amorfně, bez řádu a bez omezení. Stejně jako existují rozmanité druhy kontrastů, například tonální, dynamické, stylizační a tak dále, tak existují také rozmanité scelovací prostředky. Podle toho, o jaké jevy se opírají, to znamená, jaká je jejich povaha, mluvíme o prostředcích vnějších a vnitřních. Většinou jde o prostředky hudební, ale existují také mimo hudební. O jejich působení na hudbu samozřejmě nelze pochybovat, ale my se budeme zabývat nejdříve těmi hudebními. Tak nejdříve si upřesníme vnější scelovací prostředky. Ty se týkají celkového rozsahu skladby, její členitosti a vnějšího uspořádání tedy jsou tři. Za A je to celkový rozsah skladeb. Je v moci skladatele, aby skladbu vybavil takovými zvuky a takovými jejich kombinacemi, které budou co nejúčinněji sloužit určitému výrazovému záměru. A právě ve vyměřování konkrétního časového rozsahu má skladatel při kompozici účinné scelovací prostředky. Při plynulé kompoziční práci vychází skladateli výsledný rozsah skladby jakoby automaticky, zvláště pokud jde o skladbu docela drobnou nebo alespoň krátkou. Ale u skladeb rozměrnějších vstupuje do popředí otázka přiměřeného časového rozsahu. Neuvážené překročení únosné míry rozsahu pro konkrétní případy může znamenat rozpad skladby. Protože je časový rozsah skladby vlastně souhrnem její délky v počtu taktů, a trvání v minutách je možno do skladby zasahovat příznivě i nepříznivě uplatněním odchylného tempa. To znamená různá zpomalení, zrychlení a tak dále. Pro reprodukčního umělce je ale důležité, aby si uvědomil, že o tempu je třeba rozhodovat nejenom podle charakteru hudby, ale také podle celkového rozsahu skladby nebo skladebné části. Volba příliš pomalého tempa, byť vhodného pro bezprostřední účinek detailů, to znamená naší interpretace, může způsobit, že skladba jako celek přesáhne svým časovým rozsahem únosnou míru a rozpadne se, to znamená, že přestane poutat posluchačovou pozornost a de facto unaví. Jestliže je skladba sama příliš dlouhá, nelze ji pouhou regulací tempa, což znamená zrychlením, ale pomoci. Důležitý pojem je strukturální krácení a to jsou zásahy, jejichž výsledkem je snížení počtu taktů ve skladbě nebo ve skladebné části. Skladatel vyznačí místa od do neboli vy de, která lze ku prospěchu věci vynechat, ale není podmínkou. Pokud tu nerozhodují jiné než hudební zřetele, například v opeře Scénická akce, jde o spevnění soudržnosti skladby. Co vidíme v dodatečně navrženém vide, představuje ovšem běžný pracovní prostředek už při koncepční kompozici práce. Jenom pro vysvětlení v operách a v dramaticky stvarňovaných dílech je nutné občas nějakou hudbu vypustit, protože přestavba jeviště nebo změna kostýmu je rychlejší, než skladatel zamýšlel a proto není potřeba tak dlouhé části. Strukturální krácení na hotovém díle provádí reprodukční umělci tím, že sami ze skladby vynechávají úseky, které se jim jeví jako nadbytečné. Rozhodujícím impulzem tu bývá ohled na stavebnou soudržnost skladby. Jako nejméně rušivé se považují samozřejmě repetice. Za druhé je to členitost skladby, což je teda druhý vnější scelovací prostředek. Každou poněkud delší skladbu lze rozčlenit na jednotlivé skladebné části, které jsou relativně samostatné a hudebně srozumitelné bez přerušení nebo oddělení cezurami, ale i při nepřerušovaném sledu posluchač tyto části rozlišuje a vnímá. Když je počet částí, z nich se skladba skládá, ale příliš velký, ztrácí posluchač snadno orientaci a skladba se rozpadne. Skladby o rozsahu několika set taktů nejsou žádnou výjimkou ve tvorbě skladatelů jakéhokoliv období. V nich se vyskytují zcela běžně drobné skladebné části, například periody, jejich délka nepřesahuje 8 taktů. Ale obsahuje-li skladba několik desítek takových drobných, navzájem rovnocených a relativně samostatných částí, je pro posluchače zcela vyloučeno, aby mohl celou skladbu pojímat jako soudržný celek. Nemá-li se skladba rozpadnout, musí být posluchač naveden k tomu, aby drobné části podvědomně spojoval a tím redukoval velký počet drobných částí na menší počet částí rozměrnějších. Sama skladba musí být zkomponována tak, aby způsob a míra redukce z ní automaticky vyplynuly. Je samozřejmě v moci skladatele, aby skladbu vhodně rozčlenil do nevelkého, snadno postižitelného počtu skupin združených skladebných částí neboli bloků hudby jinak se nazývají tektonické bloky a tento termín si vysvětlíme velmi podrobně v příštím videu. Princip združování částí se uplatňuje zcela zákonitě ve všech formách, v nich se vyskytuje delší sled částí. Vidíme to například ve variacích, zejména pokud jde o krátké téma, dále v malých rondech, v široce rozvinutých sonátových formách, ve fugách a tak podobně. Protože tady mluvíme o vnějších celovacích prostřecích, musíme věnovat zvláštní pozornost cezurám, což je nejnápadnější ukazatel hranic mezi skladebnými částmi. Nadměrný počet cezur, zvláště jestliže jsou stejnoměrně rozloženy, podlamuje celistvost skladby. Když chce skladatel zabránit rozpadu skladby, musí omezit tyto cezury. Může to udělat tím, že některé zcela odstraní nebo překlene. A třetím vnějším scelovacím prostředkem jsou vnější uspořádání a průběh skladby. Soudržnosti skladby dále škodí příliš časté a zhruba stejně utvořené obraty dynamické, tempové, instrumentační a tak podobně. Jestliže si skladba má uchovat celistvost, musí být přehledná. To znamená, v jejím průběhu musí být postižitelný určitý řád. Vnějším znakem každé hudby je zvukové tění. Je to tedy docela přirozené, když hudba plyne za ustavičných změn všeho druhu. Je proměnlivá. Jednotlivé dílčí změny, tónových výšek, síly, barvy, harmonických jevů, tonálního zasazení a tak dále nemohou působit izolovaně, ale musí se spojovat ke společným účinkům. Ve změnách které posluchač slyší, musí být hudební smysl, určitý záměr nebo plán a to zachytitelný, nikoliv nerozluštitelný nebo nepochopitelný. U kratších skladeb je posluchač takzvaně ochoten se spokojit s určitou statečností nebo minimum dění. Ale větší skladba potřebuje širší záběry, větší rozmanitost kontrasty, aby byla zajímavá pro posluchače. Každá odbočka nebo každé překvapení musí být použito tak, aby nezakrylo základní smysl skladby a aby nenarušovalo její základní liny a spát více, než je únosné. Z vnějších projevů určitého řádu ve skladbě je zvláště důležité soustředění celé skladby do jednoho centra, ať už je jakkoliv vyjádřeno. Může to být zvukový vrchol skladby nebo místo, kde se uskutečňuje závažný obrat v celkovém hudebním dění, nebo i sám závěr skladby. Za zvlášť důležité místo ve skladbě považujeme její vrchol. Tímto obecným označením samozřejmě rozumíme místo, kde dochází k největším dynamickým nárůstům zvuku, k největšímu zvukovému rozpětí, k uplatnění nejvyšších tónů, obzvláště vyhrocených akordů, a tak podobně. V některých skladbách je možno mluvit také o výrazném spodním vrcholu, ať již melodickém nebo dynamickém nebo pohybovém. Nápadný vrchol působí už svojí povahou jako centrum. V dalším videu si popíšeme vnitřní scelovací prostředky a v tom následujícím scelovací prostředky, které používá hudba 20. století.